Milí diváci, opět vás vítáme při sledování přímého přenosu středeční generální audience s papežem Františkem. Minulý týden generální audience nebyla, protože papež František spolu s římskou kurií byl na duchovních cvičeních, tak jak to bývá vždy v postní době. Byl v domě božského mistra paulínské rodiny v Ariču. A nyní je jeho program opět v plném proudu. Za malou chvíli přijede k hlavní tribuně, odkud budeme moci sledovat jeho dnešní generální audienci. V katechezích se v rámci roku milosrdenství papež František věnuje právě tomuto tématu božího milosrdenství z různých pohledů, z různých aspektů. Těšíme se tedy na jeho dnešní slova. A potom si budeme moci vychutnat radost poutníků, které teď papež zdraví ze setkání s ním, protože souhrn katecheze bude v různých jazykových obměnách přednesen rodilými mluvčími a papež pak jednotlivé skupiny pozdraví. Pozdrav bude opět přeložen. Na závěr pak budeme moci přijmout požehnání spolu s poutníky. Ráda bych zmínila jednu velmi významnou událost. V konzistorním sále apoštolského paláce papež 15. března předsedal veřejné konzistoři zvolané kvůli kanonizačním kauzám pěti blahoslavených. Svatý otec oznámil data, ve kterých budou blahoslavení zapsáni do kánonu svatých. V neděli 5. června budou svatořečeni blahoslavený Stanislav od Ježíše a Marie, vlastním jménem Januš Papčiňsky, kněz a zakladatel kongregace kněží Mariánů neposkvrněného početí Panny Marie, spolu se Švédkou, řeholnicí, původem luteránkou, Marií Elizabetou Heselbaldovou, obnovitelkou řádu nejsvětějšího spasitele, který je od roku 1911 známý spíš jako řád svaté Brigity. A o první zářijové neděli 4. papež František vyhlásí svatost apoštolky nejposlednějších, matky Terezy z Kalkaty. Kanonizační liturgii bude slavit v Římě na svatopetrském náměstí, ne tedy v Indii, jak žádali tamní biskupové. A konečně posledním stanoveným datem je 16. říjen, kdy budou svatořečeni dva latinskoameričtí blahoslavení, mexický mučedník z období protikatolického státního pronásledování ve 20. letech minulého století, José Sánchez del Río, spolu s apoštolem argentinských gaučů, blahoslaveným José Gabrielem del Rosario Broquero, zvaným také farář Broquero. Můžeme se tedy těšit na první zářijovou neděli 4.9.2016 na svatořečení matky Terezy z Kalkaty,
která byla jmenována při této konzistoři. Je to velká událost, z které se radujeme. Tito svatí budou povýšeni k úctě oltáře dáni za vzor všem celé církvi. Ráda bych ještě využila tuto chvíli, než svatý otec pozdraví rodilé mluvčí, kteří mu budou pomáhat při dnešní generální audienci, a pozvala vás ke sledování celého velikonočního programu na televizi Noé a samozřejmě vysílání náboženské redakce. V neděli budeme slavit květnou neděli Ježíšův vjezd do Jeruzaléma. Budeme mít možnost to udělat s papežem Františkem. Budeme sledovat jeho slavení bohoslužby v neděli dopoledne se slavným průvodem palmovým a potom samozřejmě modlitbu Anděl Páně, a je pro vás připravený taky velmi bohatý velikonoční program. Dnes večer se budete moci také spolu s námi účastnit Večera chval, tentokrát přenášeného z církevní přehlídky škol v Odrách. Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza generale, che introdurrà con il segno della croce e il saluto liturgico. Prepariamoci ad accogliere. Znamením kříže a pozdravem pokoj vám, papež zahájí dnešní generální audienci. Padre del Figlio dello Spirito Santo. La pace del Signore sia con tutti voi. Con il tuo spirito. Pro národy Hospodinovo slovo. Na vzdálených ostrovech oznamte toto. Ten, který rozmetal Izraele, shromáždí jej, bude jej střežit jako pastýř své stádo. Přijdou a budou plesat na výšině Sionské, budou proudit k Hospodinově dobrotě za obilým moštem a čerstvým olejem, za mladým bravem a skotem. Jejich duše bude jako zavlažovaná zahrada. Už nikdy nebudou tesknit. Tehdy se bude v tanci radovat panna, jinoši a starci. Jejich truchlení změním ve veselí. Místo strasti jim dám útěchu a radost. Tak mluví Pan. Sluchajče narody. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Drazí bratři a sestry, dobrý den. V knize proroka Jeremiáše ve 30. a 31. kapitole nacházíme knihu útěchy, protože v ní se představuje Boží milosrdenství s veškerou schopností utěšovat a otevírat srdce plačících naději. Dnes chceme také my naslouchat tomuto poselství útěchy. Jeremiáš se obrací k Izraelitům, kteří byli deportováni do cizí země.
a předpovídá jim návrat do vlasti. Tento návrat zpět je znamením nekonečné lásky Boha Otce, který neopustí svoje děti, ale bude o ně pečovat a spasí je, zachrání. Vyhnanství bylo krutou, zničující zkušeností pro Izrael. Jeho víra zakolísala, protože v cizí zemi, bez chrámu, bez kultu, poté, co viděli zničenou vlast, bylo velmi obtížné dál věřit v Pánovu dobrotu. Můžeme si vzpomenout na blízkou Albánii. Po tolika pronásledováních a poničení této země byla schopna povstat v důstojnosti a víře. Podobně trpěli Izraelité ve vyhnanství. Také my můžeme prožívat někdy určitý druh vyhnanství, exilu, když samota, utrpení, smrt vnukají myšlenku, že jsme byli opuštěni Bohem. Kolikrát jsme slyšeli tato slova? Bůh na mě zapomněl. Tolikrát lidé, kteří trpí, cítí, jako by byli opuštěni. A kolik našich bratří a sester právě v této době prožívají reálnou, dramatickou situaci exilu, daleko od jejich vlasti. V jejich pohledu je ještě přítomné zničení jejich domovů. V srdci mají strach a často, bohužel, i bolest kvůli ztrátě drahých osob. A v takových případech se někdo může ptát, kde je Bůh, jak je možné, že tolik utrpení mohlo dopadnout na muže, ženy a děti, kteří jsou nevinní. A kolik se snaží vstoupit do jiné země a oni jim tam zavřou bránu, zavřou dveře a oni jsou tam na hranicích. Protože tolik bran, dveří a srdcí je zavřených. Dnešní emigranti, kteří trpí, ovzduším, které je studené, bez jídla a nemohou vstoupit, necítí přijetí. Rád mám, když vidím národy, vládce, kteří otevřou srdce a otevřou dveře, brány. Prorok Jeremiáš nám dává první odpověď. Lid, který byl vyhnán do exilu, se bude moci vrátit a uvidět svou vlast a zakusit Pánovo milosrdenství. Je to veliká zvěst útěchy. Bůh není nepřítomný v těchto dramatických situacích. Bůh je blízko a činí velké dílo spásy pro toho, kdo v něj důvěřuje. Nesmíme se poddat zoufalství, ale dál být jistí tím, že dobro zvítězí nad zlem a že Pán osuší každou slzu a osvobodí od každého strachu. Proto Jeremiáš dává svůj hlas slovům Boží lásky pro svůj lid. Já jsem tě miloval věčnou láskou a proto ti budu stále věrný.
znovu tě zbuduji, budeš opět vybudována, izraelská panno. Znovu vezmeš své bubínky a půjdeš dopředu tančíce mezi lidmi o svátku. Bůh je věrný. On neopouští v zoufalství. Bůh miluje láskou bez hranic a ani hřích ji nemůže zastavit. A díky němu se srdce člověka může naplnit radostí a útěchou. Utěšující sen o návratu do vlasti pokračuje slovy proroka, který se obrací na ty, kteří se vracejí do Jeruzaléma a říká, oni se budou vracet a zpívat hymny na vršku Sionu. Společně půjdou k pánovým dobrodiním. Bude tam obilí, víno, olej. Budou tam mláďata stát a skotu. Budou jako zavlažovaná zahrada. Už nikdy nebudou plakat a vzdychat. Nebudou tesknit. V radosti, ve vděčnosti se ti, kteří byli vyhnáni, vrátí na Sion. Vystoupí na svatou horu vstříc Božímu domu a tak budou moci znovu vyvyšovat v hymnech a modlitbách Pána, který je osvobodil. Tento návrat do Jeruzaléma a jeho dobrodiní jsou popsány slovesem, které říká, že budou proudit, téct vzhůru. Bůh vidí a lid vidí tento paradoxní pohyb, jako kdyby řeka v plném proudu tekla nahoru k Sionu, k tomuto vyvýšení. A oni tak jako proud stoupali nahoru. Je to nádherný obraz o tom, jak velké je Pánovo milosrdenství. Země, lid, který museli opustit, který se stal kořistí nepřátel a je zničená, naopak znovu najde život a rozkvete. Vyhnanci sami budou jako zavlažovaná zahrada, jako plodná země. Izrael se vrátí do vlasti svého pána a budou svědky vítězství života nad smrtí a požehnáním nad prokletím. A tak lid bude posílen a utěšen Bohem. A ti, kteří se vrátí, dostanou život jako pramen nezištnosti. A ten je bude zavlažovat a dávat jim plodnost. V tomto bodě prorok zvěstuje plnost radosti a pořád v Božím jménu vyhlašuje, já změním jejich nářek v radost, já je utěším, já je učiním šťastnými bez stesku. Je to dar Pána, který chce také každého z nás takto zavlažit svým odpuštěním, dokáže nás obrátit a usmířit se sebou. Je to dar pro každého z nás. Bůh ho dává svým odpuštěním, které obrací a usmířuje. Prorok Jeremiáš nám dal tuto zvěst, představil nám návrat vyhnanců, těch, kteří byli v exilu, jako velký symbol útěchy, kterou dává Pán srdci, které se obrátí. Pán Ježíš ze své strany přivedl k dovršení toto prorokovo poselství. Je pravý, radikální návrat z vyhnanství. Je útěšné světlo po tmě, po krizi víry. A to se uskutečňuje o Velikonocích skrze Paschu. Plným
definitivním vítězstvím a zkušeností Boží lásky, milosrdné lásky, která dá radost, pokoj a věčný život. Domino hoviscum. Et cum spirito tuo. Sit nomen Domini benedictum. Nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fece caelum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Milí, končí 11. středeční generální audience s papežem Františkem, při které se papež ve své katechezi pozastavil nad tématem milosrdenství a útěcha na základě proroka Jeremiáše. Já vás srdečně zvu k dalšímu dnešnímu přenosu náboženské redakce, a to je Večer chvál z Oder. Přímým přenosem vás provázela a zdraví sestra Ludmila Němcová. Chvála Kristu.